Vítám vás u šestého závodu této 2009 sezóny, ve kterém nás tentokrát čeká velká cena katalánska, a to ve španělské Barceloně. Zde máme Andreu Dovizioza, italského závodníka s číslem 4 na továrním stroji Honda. Andrea Dovizioso v kvalifikaci získal své první pole position v této sezóně. Tady máme domácího závodníka Jorgeho Lorenza, španělský jezdec na motocyklu Yamaha s číslem 99, skončil v kvalifikaci na velmi dobrém druhém místě. Tady máme Sete Gibernaua, španělského jezdce s číslem 59 na motocyklu Ducati. Gibernaui se kvalifikace příliš nepovedla, protože v ní skončila až na místě 19. No a tady už jsem já, kvalifikace se mi povedla, řekl bych, takovým obstojným způsobem. Obsadil jsem v ní 9. místo, což znamená konec třetí řady, a jsem docela zvědavý, jak bude probíhat samotný závod, protože kvalifikace byla opět velmi vyrovnaná a 18 závodníků skončilo v jedné vteřině, takže závod určitě slibuje velmi zajímavou podívanou. Červená světla se za malý okamžik zasnou, to se teďka právě stalo a závod ve španělské Barceloně je právě odstartován. Tak start se mi nepovedl úplně ideálně, protože se přede mě dostal Randy Depuňet, ale uvidíme, co bude v zatáčce číslo 1, ve které před pár týdny se střelil velmi tvrdě Takaaki Nakagami, Alexe Rince a Pekka Banyaju, takže to samozřejmě bylo pro Japonce velmi smolné, odnesl to také s pořádnou dávkou modřin, ale hůře to dopadlo pro Rince, který si zlomil nějakou půstku v zápěstí, takže to je samozřejmě pro tohoto španělského závodníka velmi složité a je otázkou, zda se zúčastní velké ceny na německém Sachsenringu, ale pojďme se věnovat zpátky tomuto závodu, který se mi zatím daří docela solidně, protože jsem se z té deváté pozice, kterou jsem si po kvalifikaci vyjel, propasíroval rázem až na místo čtvrté. Výborně se zatím na této velké ceně prezentuje sanmarínský jezdec Alex De Angelis s číslem 15 na stroji Honda v týmu Gresiniho. Tady jsem ale teďka vůbec netrefil tuto levotočivou zatáčku a rázem jsem ztratil nějakých těch 9 desetin na právě zmiňovaného Alexe De Angelise. Nyní se dokonce přede mě dostává domácí jezdec Dani Pedrosa, takže tento Španěl, který si v minulém závodě v italském Mugellu zajel velmi dobrý výsledek, skončil na pozici druhé a to bylo maximum pro Pedrosu v této sezóně. Nyní jsem zase trošku delší v zatáčce číslo 11, ale Pedrosa toho využít nedokázal. Teďka bude velmi důležitá tato pasáž pravotočivých, poměrně rychlých zatáček. V této zatáčce právě v tomto roce 2009 předjel Valentino Rossi v posledním kole Jorgeho Lorenza. To byl opravdu vynikající závod a troufám si říct možná jeden z nejlepších závodů seriálu MotoGP, který jsme kdy mohli vidět. To byl opravdu závod jako řemen, oba dva jezdci si to dávali velmi razantně a ten souboj je legendární mezi Lorenzem a Rossim právě na této trati z roku 2009. Pozor ale teďka na tuto rychlou pravotočivou zatáčku, která se mi ale povedla projet velmi dobře a nyní bych se potřeboval dotáhnout na právě zmiňovaného Lorenza, který jede na místě třetím, ale skvěle tam pracuje Alex De Angelis. Podívejme se na to, protože tento sanmarínec dokázal Lorenza předjet a dostal se tedy v tuto chvíli na druhé místo. Mezitím někdo spadl, svítila nám tady žlutá vlajka dole vlevo, takže těžko říci, kdo mohl zahodit svůj motocykl. Pozor ale opět na tuto levotočivou zatáčku, ve které mám velikánské problémy a Dani Pedrosa toho zase dokázal využít alespoň na malou chvíli, ale nyní jsem se před tohoto Španěla s číslem 3 na továrním stroji Honda opět dokázal vrátit. Za mnou tam je poté v tuto chvíli šestý Valentino Rossi, což je můj hlavní konkurent v boji o titul mistra světa. Nyní jsem se krásně tady dostal zvenku před Daniho a dostávám se tedy opět na čtvrtou bramborovou pozici. Alex De Angelis stále drží skvělé druhé místo, ale Lorenzo tam na něho velmi nepříjemně dotírá a tady je další souboj s Pedrosou, ale dokázal jsem to opět uhájit, takže Pedrosa mě tady opravdu atakuje velmi nepříjemně, musím říci, a budu mít s ním ještě asi velikánské problémy. Navíc tam je poté taky velmi dobře jedoucí Valentino Rossi. Ale já bych nejdříve vyzvedl Andreju Dovizioza, který zajel teďka nejrychlejší kolo celého závodu, minuta 41
vteřin 595 tisíc, má konkrétně ten čas hodnotu tohoto Itala, který suverénně v tomto závodě vede, ale je to opravdu fantastická jízda Dovizioza, protože když se na to podíváme, tak ten rozestup, který je mezi druhým De Angelisem a prvním Doviziozem, tak je opravdu docela velikánský, nebál bych se dokonce říci, že to je nějaká vteřina a půl, protože Doviziozo opravdu jede velmi rychle a ten náskok navyšuje každou zatáčkou. Lorenzo tam velmi nepříjemně atakuje De Angelise, mezitím máme tady opět žlutou vlajku, která nám signalizuje pád, Valentino Rossi je pátý, takže nevím, jestli náhodou nespadl možná třeba i Dani Pedrosa, který tam za mnou jezdil hodně dlouho na té pozici páté a atakoval mě v tom minulém kole hlavně. Tam to bylo velmi zajímavé a Pedrosa několikrát naznačil své možnosti a pokusil se dostat přede mě. Nyní jsem ale všechno uhájil, ale Valentino Rossi tam je za mnou také velmi těsně, je tam rozdíl nějaké té jedné desetiny, což není vůbec mnoho v motocyklovém sportu. No a Valentino Rossi se přede mě dostává v této zatáčce, takže pozor na to, tento italský závodník s číslem 46 je tady předjel, no ale tady byl velmi tvrdý útok z mé strany na Valentina a musel jsem ho tam trošičku i vyšťouknout z té ideální stopy, za což se mu samozřejmě omlouvám, ale musel jsem to rychle vyzkoušet, protože Valentino má tempo velmi dobré a byla by velikánská škoda, kdybych si ho nechal odjet. Takže jsem hnedka zkusil opět zaútočit a to mi vyšlo, dostal jsem se tedy zpět na čtvrté místo, v tuto chvíli je za mnou Nicky Hayden a poté tam je stále Dani Pedrosa, takže tento španělský závodník nespadl, jak jsem si před malou chvílí myslel, že by tomu tak mohlo být. Pedrosa tady stále jede na velmi dobrém pátém místě a určitě s ním ještě budu mít docela velikánskou porci problémů, protože bude chtít jít přede mě na tu čtvrtou pozici, o tom není žádná debata, ale mně se bohužel nedaří držet tempo Alexe De Angelise a Jorgeho Lorenza, kteří si v tuto chvíli prohodili pozice. Lorenzo se dostal před sanmarínského závodníka s číslem 15 a De Angelis je v tuto chvíli tedy na pozici třetí. No ale tady mám velikánské problémy, to bylo opravdu velmi těsné, protože už jsem se tam dotýkal skoro té trávy, která tam je poté mimo trať a to by samozřejmě pro mě bylo velmi nepříjemné a troufám si říci, že by to skončilo na 99% pádem, ale naštěstí jsem to nakonec dokázal včas narovnat a udržel jsem se tedy na vymezené části tratě, což bylo pro mě v tuto chvíli velmi důležité. Kdybych spadl, tak by samozřejmě bylo po jakýchkoliv nadějích na docela solidní výsledek. Čtvrté místo musím říci docela beru, protože kvalifikace nebyla úplně zdařilá a kdyby se mi závod povedl na té bramborové pozici dokončit, tak bych se určitě nezlobil, ale jedno je také jisté, nebudu to mít určitě ještě úplně nejlehčí, protože Pedrosa je za mnou velmi těsně, také jsme tam viděli Haydna, Valentino Rossi na mě útočil, takže ta skupina jezdců tam je poměrně veliká, která jede za mnou na tom pátém místě a dále. Tady to máme možnost vidět, je to poté docela dost roztrhané, je tam Pedrosa, právě mnou zmiňovaný Nicky Hayden, také tam byl někdo z týmu Tech 3, tedy můj týmový kolega, nejspíše Toussaint nebo Colin Edwards. Pozor na zatáčku číslo 1, ta se mi ale povedla projet docela solidně. Nyní bude následovat tato rychlá pravotočivá zatáčka. Nacházíme se už v kole předposledním. Tento závod je vypsán na kol 6, takže ještě nějaký ten čas je na to, aby se nějaká ta pozice mohla změnit, ale přeci jenom budu to mít velmi těžké. Ta ztráta, která v tuto chvíli činí vteřinu a 8 desetin se zdá být jako velmi těžká na to, abych ji dokázal ještě nějakým způsobem dotáhnout. De Angelis jede velmi dobře a to samé můžeme říci i o Lorenzovi a o Andreu Doviziozovi. O tom není třeba ani mluvit, protože Doviziozo opravdu jede neskutečným způsobem a ten náskok, který už má před Lorenzem a De Angelisem je neskutečný. Ale pozor, Nicky Hayden se dostává na místo čtvrté, tak to je velmi zajímavý předjíždět manévr a tento americký závodník s číslem 69 na továrním stroji Ducati se tedy dostává na bramborové umístění, ale určitě to budu chtít Nickymu co nejdříve vrátit. Této zatáčce jsem předjel Valentina Rossiho pár kol nazpět a teďka se mi to podařilo i v případě Nickyho Haydna.
tuto chvíli to bylo o dost čistější než u Valentina Rossiho. Tam jsem do Valentina trošičku byl nucen najet. Nepodařilo se mi to úplně nejčistěji, ale tentokrát jsem na Haydna zaútočil, myslím si, velmi kvalitně a přineslo mi to zisk čtvrtého místa, na které se tedy opět vracím, ale ještě to budu mít opravdu velmi těžké, protože Hayden vypadá docela dobře naladěný do tohoto závodu, takže určitě mi ještě nedá nic zadarmo. Alex de Angelis má na mě náskok 2 vteřin, nyní jsem to trošku stáhl, ale stále to je takový konstantní náskok a nedaří se mi to úplně sjíždět, takže pokud ještě tento sanmarínský závodník z týmu Gresiniho neudělá nějakou chybu, tak bych si nejspíše už na tu třetí pozici sáhnout neměl. Tato zatáčka je také velmi složitá, když najedete na ten apex, tak se to přední kolo zavírá opravdu velmi rychle. Naštěstí se mi to v tomto závodě podařilo všechno bez jakýchkoliv potíží. V tuto chvíli mám náskok nad Nickem Haydenem nějaké ty 0,4, což není úplně mnoho, ale také to je docela solidní náskok, už to bylo i méně, v tom minulém kole tam byl Hayden za mnou velmi blízko. Nyní jsem se dokázal docela slušně přiblížit i De Angelisovi, ale stále to je rozdíl 0,2, takže je to opravdu už asi nereálné, abych se na tohoto sanmarínského závodníka přilepil. No a pozor, tady je útok Nickyho Haydena, dokonce i Rossiho, no tak to se na to podívejme. Je to opět tato zatáčka, ve které mě Nicky Hayden předjel a Valentino Rossi jak by smet. Nyní jsem se dokázal před Rossiho opět dostat, ale Hayden stále zůstává na té čtvrté pozici, takže teďka to určitě ještě budu chtít na tohoto amerického závodníka vyzkoušet. A je to tady, dostávám se před Nickyho Haydena, ale budu nepatrně delší a uvidíme, jak tomu bude teďka na výjezdu. Udělám tady takovou myšku, aby závodníci nemohli využít slipstreamu a vypadá to, že se mi to nakonec povedlo udržet a měl bych z tohoto závodu brát 13 bodů za čtvrté místo a je tomu nakonec tak. Takže závod pro mě docela, myslím si, solidní, kvalifikace nebyla úplně ideální, ale čtvrté místo nakonec beru. Vždyť jsem nakonec Valentina Rossiho porazil, takže můj největší rival v dosavadním průběhu šampionátu skončil opět za mými zády, což je pro mě informace nejdůležitější. Pojďme si ale říci, že vyhrál Andrea Dovizioso s náskokem 2,5 vteřin, dokonce si připsal i nejrychlejší kolo celého závodu, takže opravdu dominantní jízda od Andrea Dovizioso, který si zaslouženě připisuje 25 bodů. Na druhé pozici dojel Jorge Lorenzo, který tady bude brát bodů 20 a nejspíše by se měl opět vrátit na třetí pozici v celkovém hodnocení šampionátu. Třetí poté Alex de Angelis, což je také neskutečný úspěch pro tohoto sanmarínského závodníka, který v této sezóně ještě na bedně nebyl, takže pro Angelise určitě fantastický výsledek. Čtvrtý jsem dojel já, pátý Nicky Hayden, který tam se mnou sváděl vynikající souboj, hlavně v těch posledních kolech. Šestý Valentino Rossi, který si také se mnou párkrát pozici prohodil. Sedmý můj týmový kolega James Towsland, osmý Dani Pedrosa, který určitě také pomýšlel na lepší výsledek, protože v jednu chvíli byl právě on mým největším soupeřem v boji o to čtvrté místo. Devátý Casey Stoner, desátý poté Randy Depuně, jedenáctý Yuki Takahashi, dvanáctý Loris Capirossi, třináctý Gábor Talmáči, čtrnáctý Chris Froomelen a bod za 15. místo bere Tony Elias. Šestnáctý poté závod dokončil Nicolas Canepa, sedmnáctý dojel Colin Edwards, osmnáctý Sete Gibernau, devatenáctý Mika Kallio a na posledním místě závod nakonec ani nedokončil Marco Melandri. Pojďme se nyní ještě podívat, jak to vypadá v celkovém hodnocení šampionátu. Jak můžete vidět, tak stále se držím na první pozici, mám 107 bodů a můj náskok nad druhým Valentinem Rossim je poměrně kvalitní, je tam 27 bodů rozdílu mezi mnou a tímto italským závodníkem a na třetí pozici se díky tomuto výsledku vyhoupl další Ital, kterým je Andrea Dovizioso, který má ale stejný bodový zisk jako Jorge Lorenzo. Takže takovýmto způsobem vypadal závod ve španělské Barceloně. Pokud se vám toto video líbilo, tak budu rád, když mě podpoříte lajkem, po případě odběrem a u dalšího závodu, který se pojede v nizozemském Assenu. Zatím čau!